Zdravíčku přátelé, dneska jsem u dalšího videa, tentokrát 23. vlogu a dneska si trochu projdeme, tak, to je lepší, dneska si trochu projdeme medlánky. Tak jedno video už medlánek tuším, že je, existuje, pak jsem se rozhodl do natočit takové pokračování, no, jak dá se říct. No. Tady je taková menší restauračka Stronghold. No, takhle to tam vypadá. To je taková, jak to říct, to je taková cesta, která se vede jenom podél cesty. Arkej, no, rybníček, no. Dá se říct, možná to je taková větší kaluš. Tam je taková speciální, no, tam je medlánská škola. Ano, zde tam dojít natáčím. A no, tam medlánecké sídliště. To vedá, že tam dodáli, tam dodáli krč. To je asi nějaký fotbalový klub Medlánky. Takže... Městský úřad, nebo je úřad městské části Medlánky. A za mnou pak ten Medlánecký park. Tak to bude pro dnešní video konec, pokud se vám tohle video líbilo, tak tomu hoďte like, nebo dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, tak čau.